Ahoj děti, na straně nadepsané N3 se pouštíme již do třetího cvičení. Prosím o přečtení zadání. Říkej a napiš. Budete říkat, co je zde na obrázku a budete to také zapisovat. Takže požádáme kolegu o pomoc. Pozorně ho pozorujte a poslouchejte. Lano, la, no, la, l, a, no, n, o, lano, nota, no, ta, no, n. O, ta, t, a, nota, seno, se, no, se, s, e, no, n. O, seno, nula, nu, la, nu, n, u, la, l, a, nula. Výborně. Nyní je řada na vás. Přerušte video a všechna čtyři slova samostatně napište. Držím vám palce. Vraťte se, porovnáme řešení. Děkuji a jdeme na to řešení. Takže na prvním obrázku je lano. Postupně jste napsali. L-A-N-O. Máte to tak? Výborně. Dále. Nota. Postupně písmena. N-O-T-A. Na dalším obrázku je seno. S-E-N-O. Také to tak máte? Výborně. A na posledním obrázku je nula. N-U-L-A. Tak, zkontrolováno. A ještě si vás trochu prověřím, jakže jste složili to slovo. Nadiktujte mi to po písmenech. Dál. Složili jsme slovo lano. Tohle postupně písmena. Nyní jsme složili slovo nula. Poslouchám a diktujte po písmenech. Prosím. Dobře, a kde to najdu? Tady. A poslední písmeno. Ano, složili jsme slovo nota. A ještě. A už poslouchám. A přidáme si další slovo. Co dělá ten sněhulák, tady má loužičku. A teď mi to nadiktujte. Ano, ten sněhulák taje. Co dělá tato dívka? A po písmenech.
Ano, tato dívka pije. Tady někdo tu vlnu a po písmenech mi to nadiktujte. Pozor, mota a to tam nedrží. A pěkně vyslovíme. No a tohle je mládě krávy, to se jmenuje, a po písmenech mi to nadiktujte. Výborně, já si myslím, že jsme tohle cvičení zvládli úplně brilantně.